Adolf Hitler a jeho nejbližší spolupracovníci se rozhodli, že nadešel čas schovat se pod zem. Výmluvný pohled na poslední dny tyrana řekl, že Němci si ho v podstatě nezaslouží, že si nezaslouží svou vlast a že ho zklamali. V britském dokumentu Bunkr, poslední dny Adolfa Hitlera. Ve středu ve 20 hodin na CS History.